plynu to tyhle bych řekl. Jo. Ty si klepou ruce, ty. Ty to natáčíš, ty čuráky. To jsou krásný záběry, to modrý nebe nad tebou. Teďka už potřebuji pomoc zase. Ty vole, já to pak půjdu nahoru pěšky, jako jo. Ty vole, jsi skoro dole už, tak to už to snes. Já to nějak znám. Ale to je krásně. Jo, tady jo. Tady jo. Ty pičo. Co já jsem za píču, ty vole? Děti, neposlouchejte. A co to je dobrý, viď? Je to svině.